Dobrý den, diváci, je tady další díl pořadu s kamerou na cestách s Tondou Slavíkem a Markem Slavíkem. Tentokrát to máme v zimě, je únor 2015, je to náš první vlastně takový vyšlap v tomto zimním období, protože teprve zima nám propukla až teď, takže jsme se vydali tady na Valašsko, přijeli jsme na kopec zvaný Pindula, který je známý, vlastně je to přesmík přes Frenštát na Rožnov. A vyrážíme směr Radhošť. Takže vám ukážeme cestu z druhé strany, než jste zvyklí prostřednictvím naší obrazovky. Takže si myslím, že to bude i pro vás zážitek, protože většina lidí chodí z Pusteve na Radhošť, ale my jdeme z obrácené strany. Ano, počasí nám přeje, takže je jasno, trošku fouká sice -3,5 stupně, sněhu je dost, takže uvidíme, co nás potká cestou. To vidíte, že výšlap, začátek je náročný tak, jak na lisou. Je to prudké. Dneska překonáme převýšení 700 metrů na 5 kilometrech. Tak právě jsme došli na rozcestí Černá hora, kde je 885 metrů. Vycházeli jsme z výškového bodu 552. Takže jsme ušli nějakých 300 metrů výškový rozdílem. Ano. No a my už stojíme v nádherném prostředí. Zrovna od té výšky 800 metrů začíná takové krásné zimní království. Všude kolem nás, vidíte, je nádherná scenérie. No a co se týče sněhu, tak tam tu máme zhruba kolem půl metru. Podíváme se s Tondou, kolik. Můžeme to změřit tyčkou. Ježi. No, tak. Takže vidíte. No, takový. Dobrý. 40-50 cm. Tady. Tady ano, tady asi největší výška. No, my každopádně pokročíme i nadále. Počasí nám, jak jsme říkali, přeje. Máme nádherně jasno. Modrá obloha, podívejte se. Takže no, máme ideální podmínky na zdolání vrcholu Radhoště. Tak už se blížíme pomalu ke konci naší dnešní cesty. Za mnou už vidíte vrchol Radhošť a vlastně kapličku známou jako Cyril a Metoděj. Vidíte tam horskou chatu Radhošť, takže už se blížíme. Jsme ve výšce teď už 950 metrů. Takže ještě nějakých 200 metrů musím překonat, vypadá to, že jsem ve stejné úrovni, ale opravdu nás ještě čeká nějaké převýšení, ale tady už se to dá, protože už jdeme, dá se říct, hřebenovku, takže už je to mírné. Takže jinak je to krásné počasí, vidíte azuro, modrá obloha, pár lidí, tuto trasu doporučujeme, i když je to jen pro, je to dost náročné, je to pro náročné turisty. Takže se s váma loučím zatím a uvidíme se na Radhošti. Počkej, tě vyfotím ty pachu. Dojíždějí. Posluch. Tak právě jsme dorazili na cíli naší dnešní cesty na nejvyšší horu Radhošť. Ano, tady zdejšího okolí. Zdejšího okolí, ano. Takže no, zdolali jsme poslední velký kopec, cesta byla velice náročná. Opravdu. Po dlouhé době opravdu jsme si mákli pořádně. Ono to převýšení opravdu bylo znát a dostali jsme se z 550 metrů do 1126, takže opravdu to bylo znát na celkem
úzkém úseku, krátkém úseku do takové výšky. No a nyní už se pojďme podívat na ty nádherné výhledy, a to hned teď. Tak se vidíme znovu. Ne, tady se ještě se podívám. Pochází. Ještě se kochá, ještě se tam mrknu. Fakt, je to vidět, rováče, ještě povolí. Ona tady se tě půjde naproti nám, ale... Je to něco musí na konci. No. Je to děti vidět. No, na našich záběrech se mohli vidět nádherné výhledy ze zdejšího vrcholu Radhoště. No, připomněl bych, že na horách je sice krásně, ale doliny a údolí, nížiny, pokrývá jemná vrstva smogu. Sice tady to není až tak vidět, ale na druhou stranu směrem na Ostravsko ten opar je docela dost takový tmavší, až černý, šedý. No ale v následu si přijdu tady na horách také běžkaři. Jak si můžete sami všimnout, stopy jsou krásně upravené. No a dnešní počasí takovýmto sportům a turistice doslova přeje. Takže běžkaři jezdí, co se dá. A je jich tady dneska opravdu mnoho. Je to opravdu tady pěkná trasa, protože to je taková hřebenovka. Takže ideální, nefouká dneska, bez větří, no a zítra už to bude horší. Takže kdo dneska vyrazil na hory, určitě neudělal chybu. No a kromě jiných pohoří jdou nádherně vidět také Tatry. Podle místního pána, který pracuje na zdejší kapličce, na pokladně, tak jdou letos vidět poprvé. Tak právě končíme náš výlet z Radhoště a teď se dostaneme dolů tady po této sjezdovce na tady těch krásných prknech. Takže to bude zábava, tak se s náma dívejte. Pojď. Ty vole. No. Ty vole. Ty vole. No tak když tu lopatu nemáš pod sebou, máš ji vedle sebe, jako se dívej, jako odkud ji mám. Takže my už se loučíme s vámi z dnešního výletu na Radhošť z Pinduli. My jsme právě s Tondou dojeli, no. Doslova.
Jakkoliv tam máme auto, tak snad nastartujeme a odjedeme domů. No, protože jsme rád nenastartovali, ale to nás neodradilo dnešního krásného výletu, my jsme si opravdu pobavili, sami vidíte, jak jsme skončili. To byl tady vlastně... mrznem. Sice tu zmrznem, ale to nevadí, možná, že to uvidíte v naší televizi. Takže my se jdeme těšit někdy příště u pořadu s kamerou na cestách.